Zdravíme všechny milovnice a milovníky elitního světového tenisu. Letošní sezona byla zvláštní, hodně osekaná kvůli pandemii koronaviru, i tak se ale odehrála celá řada skvělých turnajů, vynikajících zápasů a strhujících, někdy až geniálních výměn, a právě takovým nezapomenutelným momentům budou patřit i následující záběry. Z našeho vysílání jste zvyklí na rubriku TOP 5, která mapovala nejlepší momenty z uplynulého hracího týdne. Nyní je čas na nejlepší z nejlepších. Vítejte u naší TOP 10 z WTA za rok 2020. Jdeme na to! Začínáme 10. místem. Podání spodem se na profesionálním okruhu jen tak nevidí. Belgičanka Alison van Etfeng to zkusila na Tomovou, která jen tak doběhla čupovaný forehand. Nebo chcete-li v tenisové hantýrce čvančarák, ale už neměla čas vymyslet něco na extrémně šikovnou Belgičanku. Rozhovory na lavičce v průběhu zápasu mezi Belindou Bencic a tatínkem Ivanem jsou legendární. Otce jsme museli z pochopitelných důvodů na začátku trošku vypípat. Vztah táta-dcera není v profesionálním tenise jednoduchý. Uznejte sami, 9. pozice. Pojď, nic se nestalo. Já jsem zkazila ten retur a potom ma zatlačila a já jsem pokazila. A ty mě pověš, že vyměňaj nohy. Dobře, vyměňaj nohy s tím, že chod do těch lob. Belinda, nehledaj teraz pičoviny. Pojď, chod do těch lob. Nabehaj to, dokončuj tě údery, uvolni se. Chce na mě vědět. Vedeš prvý set, OK. A teraz je úplně vyrovnané, dobré? OK, může se ukludnit, pěkně hrát. Můžeš mi povedat, co mám robit s forehandem, a ne, že mám vyměňat nohy. Dobré, keď máš dlhé, tak vyměň nohy, jinak urobíš krok do toho, ale se musí znížit, dokončit ten úder potom. Pěkně to vpredu pretlač a dokončit. Já jsem mentálně v bloku. Dobré, tak co mám urobit teraz? Nevím, musíš mi něco povedat, aby to fungovalo. Dobré, tak se ukludni. Hlavně se ukludni a myslí na to, že jsi zdravá, že můžeš tuto hrát tenis na tomto kurte. Ano? OK? A všecko druhé. Marie Bousková sice v Hobartu Sissi Bellis neporazila, ale její fyzicky náročná výměna na setball soupeřky nadchla. Dobíhaný forehand po lajně par excellence, díky kterému Maruška vyhrála nejhezčí výměnu turnaje, je moje 8. pozice. Krásně, Maruško, vynikající defenziva, která poté byla korunována tím úspěšným drive volejem. Fantazie. Velice úsměvný moment, který bere 7. příčku, zařídila jedna z nejšikovnějších hráček na okruhu, Tunisanka Ons Jabeur. Ta si naběhla po velkém tlaku k síti a přišla magická smeč, trefená sice rámem rakety, ale podívejte se, jak to dopadlo. Naštěstí to Petra brala s úsměvem. No tak to snad ne. Tak s tímhle se opravdu při nejlepší vůli nedá dělat vůbec nic a máme tu krásného kandidáta do naší rubriky TOP 5. Těsně před branami TOP 5 zůstala výměna ze semifinále turnaje v Cincinnati mezi Johanou Kontou a Viktorií Azarenkou. Jednalo se o klíčový moment celého utkání. Breakball na 3-1 v rozhodující sadě zvládla Běloruska po psychické a fyzické stránce bravurně. Úžasně, Viktorie Azarenka proměňuje breakball. Jeden z nejlepších momentů zápasu pro Bělorusku. Obrovská chuť a sebedůvěra je teď vidět na Viktorii Azarence.
Jdeme na pět nejlepších momentů. Maria Šarapova sice tenisovou kariéru letos ukončila, ale její výměna proti Jennifer Brady za vypjatého stavu 4-4 ve třetím setu a schoda byla ta nejlepší z celého turnaje v Brisbane. Podívejte se na neuvěřitelný dobíhaný backendový prohoz pětinásobné grandslamové vítězky. Tak to klobouk dolů. Takhle důležitý moment a co Šarapová dokázala zahrát za backend, prohodit soupeřku. Čtvrté místo patří Španělce Garbiñe Muguruze, která ve čtvrtfinále turnaje v Římě dokázala zastavit rozjetou Viktorii Azarenku. Celou dobu se Muguruza bránila velkému tlaku, ale pak chytře zahrála forehand po léně do protipohybu, na který Azarenka nedokázala zareagovat. Běloruska pak odměnila soupeřku potleskem. Fantastická výměna od obou hráček. Tak to klobouk dolů. Suverénně ta nejlepší zatím z tohoto duelu. Bronzová pozice patří žebříčkově nejlépe postavené arabské ženě v historii Tunisance On Jaber. V duelu druhého kola proti skvostné obranářce Simoně Halep na turnaji v Dubaji přišel nechytatelný vítězný forehand po dlouhé výměně. Jinak to proti bezchybně hrající Halep prostě nešlo. Ohromná paráda od Ons Jaber. Stříbrná pozice pro běloruskou Azarenku. Na turnaji v Ostravě ve čtvrtfinále proti Belgičance Elis Mertens předvedla parádní obranu, doběhla skoro nechytatelné míče a nakonec fyzicky náročné výměny musela ještě sprintovat na kraťas, ale poradila si s ním na jedničku. Další překrásná výměna a to z obou stran. Opravdu klobouk dolů před tím, co zatím Azarenka s Mertens na centrálním kurtu předvádějí. Dokonalá reklama na tenis. A jsme na konci, na samotném vrcholu. Moje jasná volba, první místo a nejkrásnější výměna roku 2020, která proběhla v osmifinále na turnaji v Římě mezi Elinou Svitolinou a Světlanou Kuzněcovou. Bylo v ní naprosto všechno a ani nepotřebuje komentář. Užijte si ji. A co tahle výměna? Tak ta se vejde do top 5 celé sezony. Neskutečná záležitost. To je výměna, která obletí celý svět. Úžasné a jen škoda, že teď nemohou burácet tribuny na dvorci Pietrangeli, protože už tato backhandová smeč byla naprosto neskutečná. No a tady ten stopbal. Jo, tak jestli nevyhraje tato výměna, tak ani nechci vědět. Nebo ani nechci vidět to, co bude ještě v průběhu týdne v Římě lepší. Poslední turnaj, který jsme na stanici O2 TV Tennis odvysílali v letošním roce, byl největší podnik na českém území v Ostravě. Vítězka Arina Sabalenka sice turnaj ovládla, ale ve čtvrtfinále musela obracet jasně prohraný zápas za stavu 0-6-0-4 a nevýhoda. Běloruska ukázala, že se nezdává, ani když je zápas téměř ztracený, a připsala si svůj sedmý titul v kariéře.
Tolik tedy to nejlepší z mého pohledu z roku 2020. Doufejme, že situace v roce 2021 dovolí regulární sezónu v plné parádě a my budeme mít sakra těžkou práci s tím, z kolika úžasných momentů pro vás vybrat v top 10 pro příští rok. Mějte se krásně a brzy naslyšenou.